I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat, sweat. I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A co dnes máme na programu, tak dneska na světě 9 americkým jsem našetřil trošku houbiček. 34, no není to úplně moc, ale máme tady ještě z prvního z toho. V úterý mi tady padla kosanová za houby samozřejmě, ale tak taky dobrý, že jo? Takže já teď mám našetřit nějaký houby, takže můžeme zkusit vytočit elíky a pořád tady máme toho našeho zabijáka, kterýho bych chtěl už dneska konečně sundat. Takže si vytočíme nějaký elíky asi, určitě. Možná na mě slyšíte ještě, že jsem trošku nemocnej, tak je to pravda. Bohužel. A zkusíme, vezmeme si i ten okřídlanej. A ještě na výdrž by to chtělo. Pojď. Ne, naštěstí. Tak a je tady i na výdrž a máme 8 pokusů na ten, víte na co, na zabijáka, tak pojďte. Musí to vyjít, já doufám, že to vyjde, vy určitě taky, protože vy mi věříte a máte mě rádi. Ne, já doufám, já si teda ještě vylepším staty radši, to je taky, jestli to bych mohl udělat, protože to mi taky pomůže ještě potom. Ale jak říkám, mám novou kosu, takže určitě by měl padnout, už si myslím, konečně. Dlouho jsme tady na něj čekali, už jsem dokonce level skoro 160. Normálně bych ho dal třeba na levelu 130, ale tady nejsem, nemám full epic a to do, nemám tady houby, takže co čekáte, že jo. Tak jo, takže jdeme na zabijáka, neboli killing machine. Tak jo, jdeme na to. Číslo 1 už vypadá docela nadějně a že bychom ho dali na první pokus. Oh, je down. To jsem docela nečekal. Ale docela dobrý epic. No, mohl být trošku lepší epic, ale tak co naděláme. 165, všechno OK. Nasadíme si to samozřejmě ještě, aby ne. A tady to můžeme hodit do vecka asi. Tak. Jdem WC a... Oho, a tady to je. Tak. Tak, úkol dnešního let's playu jsme docela rychle splnili, takže se můžeme jít rovnou podívat na další podzemka ještě tady. Protože si myslím, že takový jedno nebo dvě bychom ještě mohli klidně i sundat. Tak, hej, co to je za bug? Už to není, ale viděli jste to předtím 0/0. Já jsem to viděl. Dark Rider. Tak se ukáž, dáš nám nějaký hezký epic, hezký kritik, ale já jsem lepší, nejsem. No ano, tak, tebe dám, ještě ne. To je bez problémů, bych měl sundat. Ty vole, zde má kritiky, ale je down, ale bohužel mi nedal žádný epic. Ale to vůbec nevadí, je to prostě všivák. Skeleton. Kostěný válečník. Taky kritik hezký. A já mu nedám žádné, jo. Teď kritik, škoda. Tak pojď další pokus. Tak pojď, no tak. Já si tady na něm vypletám asi všechny houbičky stejně. A zase kritik a je down, ale nice. Ale bohužel zase bez epiku, hej. To je smůla, obrovská smůla. A já jsem si vlastně tam ty věci mohl chodit na toho vlastně. Teď máme Black Skull Warrior. Tak pojď. Válečníku. Zase kritik. A já je vůbec nekritikuju, to je nějaký zvláštní. Hnedka první ráno dostanu kritika, ano. Pojď, kritik mu dej. Teď kritik. Hej, nice. Pojď ještě jeden. Já je down. Epic naštěstí. Škoda, že není normální epic, ale... Taky dobrý, no normální epic vlastně je epic naštěstí, ale mohl padnout nějaký trošku lepší.
Tak jo, ale já tady tu vlastně zbraň už můžu nasadit tadyhle mýmu pomocníkovi hnedka. Takhle. A ten klobouk si nechám do vecka a nasadím ho pak někomu jinému. S11 španělská. Jsem tady už level 113. Helejme se, co pak to tady vidím? Epic na 300, ty, no krása, chocho. Tak ho hnedka koupíme samozřejmě. Tady to můžeme prodat. A můžeme zkusit nějaký podzemko, asi si myslím. No, hnivý elementál. Ten už tady zlobí docela dlouho, taky si myslím, ne? Oh, je down na, dokonce na první pokus, docela hezký. Drak chladu. Oh, shit, kousek. To byla zase takový ten klasický můj pokus, když mu zbyde prostě takováhle strašně malý kousek svého jeho života. Tak, var 146 je dole, hele, hezký, hezký, hezký. Zatím se mi to líbí, obří drak. Taky var. Mohli bychom ho sundat, si myslím ještě. Oho, kousíček, ne. Proč takovej kousíček mi vždycky nechám, to není fér. Tohle fakt není fér, tohleto. Musíte uznat, jakoby, to ke mně není fér, ach jo. Proč já mám takovou smůlu? Drakladu, vidíte, předtím jsem mu nechal tak málo a najednou ho vůbec nedávám. To prostě fuck logic. No jo, no, co nedělám? Jeskyní Kyklop, to je var 152. OK, to jsme taky nedali, ale taky jsme nebyli o to úplně nejdál. Můžete sami vidět. Ale máme tady takon tři variory a všechny tři bychom teoreticky mohli dát. Ale bohužel s mým štěstím, no, se na to podívejte, já mu nejdřív nechám prostě 100 000 HPček. A pak mu neuberu ani do čtvrtky života. Oh! Pro změnu 70 000. Very nice. Oh, hajzlpapír! Danke, děkuju! O, můj vysněný epic hajzlpapír. Je super. To jsem fakt chtěl, opravdu jsem to chtěl. Tak, mám, že mám aspoň okřídla nekoupený. Mám vulkanický duch, 170, to už bude asi těžší, takže si ho necháme na jindy. Drak chladu. To bychom ještě mohli dát, si myslím. Už mám level 115. Ou, zase kousíček. Nebo že bych se vygoldoval. Třeba by mi to trošku pomohlo, anebo se můžu podívat, jestli nedostanu nějakou lepší 298. Ty vole, já mám hnedka v shopu úplně boží zbraň a nekoupím si ji, co já jsem za hráče. Omg. Jaj. Tak on by měl padnout úplně bez problém, protože mám o 40 větší průměr než předtím a je dole, super. A vulkanického ducha můžeme rovnou zkusit. Oh, kousek. Škoda. Tak to je z knihy Kyklopa ještě. Bych chtěl sundat. No. Padni je z knihy Kyklope. A já zase nechci moc utrácet huby, protože bych, aby mi nějaký zbyl taky na piva ještě. Oh, kousek zase. Ježiši. Mg. Bezbožný mnich, jo, tak to je. Jo! Hoho! Takový štěstí! Hej, dobře. Nice. To jsem nečekal, že padne. Oh, zase kousek, škoda. Oh! Proč taková smůla? Bože, prosím, umři. Umři. Ježiši, to bylo takový štěstí a pak taková smůla zase. No jo, no, jakoby, co víc ode mě čekat. Tak pojď. Ještě, jo, a je dole, haha. Ještě jsem chtěl říct, že to pojedeme do 250 hub, ale tak padnul, super. Tady máme vulkanického ducha, tady mimozemšťana a tady písečnou bouři. Oh, tu bychom mohli dát, teď kon zrovna. Když nedostanu kritika, pojď, dej mu kritika. Už škoda. Jaj, pojď, pojď. To je jako fakt? To
si děláte srandu ze mě, are you fucking kidding me? Tyjo, tak to byla fakt škoda teďko, ale. Jaj, takový kousek. To je fakt škoda, ale. To mělo být, to mělo padnout. Ach jo, tak po ještě trošku štěstíčko vylepšíme. Ale já to štěstí vůbec nemám, teď vidíte, o kolik je nedávám. Tak pojď. Ještě písečnou bouři dneska dáme. Jo, musíme jí dát. Nebo ne? Ale jo, měli bychom jí dát, ne? Když nebude mi pořád úvodní rány. Ou, zase takový kousek chyběl. Ach jo. Já mám na ty podzemka fakt smůlu asi dneska. Vulkanického ducha nedám asi. A mimozemštěná taky ne. Tak, poslední houba do písečný bouře. Nebo poslední dvě houby klidně. A pak už to bude všechno tady z toho světa. Ano, kritika mi jde jistě. Tak teď já. Další kritik, tak až bude nějaký bezkritikový fight. Jasně, ano. Ano, další. Why not? Tak teď. Jo, teďko ho musím dát. Ne, zase kritik. To není fair. Není fair prostě. To o tebe není fair play, písečná bouře. Ach jo, zase kousek. Pojď, poslední bokus. Poslední bokus. Ou, hezký kritik. Pojď ještě jeden, prosím, prosím, ještě jeden kritik bude. Dej mu kritik. Oh. Mhm, fajn, tak jo, nevadí. Jak dlouho natáčím, když... já tam nevidím vůbec, teď mám 11 minut, OK, tak to se ještě můžeme, to si tady můžeme ještě zadat nějaký, tyhle třeba na Elidam, protože já mám hodně špatnou pozici, tak si ji trošku vylepšíme. Tak. A můžeme si dát ještě nějaký quest hezký. 550 tisíc. No, dáme si ho asi, si myslím, tak. A je 11. francouzská, tady si můžeme zdolat nějaký hezký podzemko, si myslím. Už jsem teď level 83. A nebo se vlastně můžeme podívat i tadyhle k čarodějnici, co chce. Aniaux, co to je? To bylo něco takového, ne? A, prstínek, OK. Tak jsme mi dali epic, to vůbec nevadí, protože do toho, do Vecka mám ještě docela daleko. Tak a my si tady můžeme zkusit nějaký podzemko, třeba tadyhle toho, nevím jak se jmenuje, ale... Ne! A zase! Ach jo, já mám dneska nějaký prokletý den, protože to snad už není možný ani. Ach jo, takováhle smůla. Podívám se radši na S21 českou, dnes si dám teda nějaký náhodný fight zase kvůli albumu, třeba na Davea. Krásně. A bez problémů, a docela hodně albumů mi dal. Tak, nějaký podzemko. Tady asi vůdce pirátů. Asi nedáme zatím ještě. A ve zbrojce nemáme nějaký nový hezčí věci, 149 síla. A já mám strašně malou výdrž, takže to koupit nemůžu. A v čaráku... Okřídlený za goldy, haha. Nice. Tak to je hodně velký štěstí teďkon, výjimečně mám štěstí. Aha, já si můžu tadyhle rovnou dát to, nějaký quest. A podívat se do cechu. Ej, oni nevyhlásili podzemku, jejda. OK, tak nevadí. Myslím, menší chybička, ale podíváme se ještě na S20. Škoda, žádný epic v obchodu. A tady okřený za goldy nepadne. OK, fajn. Tady ta zbraň mi taky padla v tom. To mi padla v hospodě. Hnedka první den troj eventu, nebo já prostě Xmas eventu, abych to řekl nějak přesně. A docela jsem se propad, protože mám, že jo, neprotáčel jsem tady ani, protože, nevím, nemám houby, no, sami to můžete vidět.
Tady si dáme nějaký krásný questík na 10 minut. Podíváme se na S18, protože tam jsem zatím vždycky měl epic a dneska... Dneska ne. Mhm, fajn. Moje smůla pokračuje, ano, super. Tak si dáme vecko a honíme tam něco. Tak, Big XXL. Jo, takže takhle, nějaký questík si budeme jenom házet a můžeme zkusit byčaře. Toho tady už máme taky docela dlouho a nechce padnout. Bude to tím, že nemám okřídaný elík, ale to nevadí. Na S17 něco. Tak, na S17 škoda, že není okřídaný elík. A tady v shopu výdrž 320. OK, tak to můžeme koupit. A můžeme zkusit nějaký podzemko. Tady máme asi už, jo, vášníka černé lebky. Jako na devíce americký, ale tady ho nedáme vůbec, nevadí. Jo, koukneme se tady na fight, který asi jsme prohráli, ano, super. To mě fakt těší. A takže si podíváme ještě na set 15, jestli nemáme náhodou nějaký epic. Včera mi padly takhle tři líky na inteligenci, což bylo docela fajn. A já můžu zkusit trýznitele bez elíků. No, docela dobře to dopadlo, na to, že nemám elíky. Až si teď nějaký našetřím, tak bychom ho měli dát. Tak, dva. No, dám prostě tady ten quest. A já pro dnešek už se s váma rozloučím, takže já se těším zase u dalšího videa a mějte se a čus.